zase to udělali výborně kladenční hráči, ale teď Adam Kubík přestřelil bránu, která už možná byla posunuta. Pavlík se mu nabízí před bránou, ale měl zblokovanou čepel. No a tohle je gol Ondřeje Smetany. Nejproduktivnější obránce Litoměřic. Otevírá střelecký účet dnešního zápasu. Přikryl ho Opral a jede teď ve dvou s Pekrem. Pekr to zkusil ke vzdálenější tyči a Škarek vyráží. A Redlicha moc dlouhé. Zatím se Kladnu výrazně nedaří udržet se na kotouči v útočném pásmu, kdy... No, hlavně se mu nedaří v obraném pásmu, co jsme teď viděli. Litoměřice vedou 2-0. Úplně volný hráč. Kubík má prostor před sebou, ale nespracoval výborně na Jágra, který... Hořava s Pekrem. Dobře to vymyslel Miloslav Hořava, ale Veselý a to bylo hodně nebezpečné. Zase Chalupa. No a tohle byla sehraná přesilovka do prázdné brány. Lukáš Chalupa dává gol na 3-0 a trestá vyloučení Davida Tůmy. Kurjanov, Klos, tyč. Tůma, Kurjanov. Výborně, Jan Klos krásně trefil horní růžek. Druhá formace si tím dlouhým tlakem říkala přesně o tento moment. A teď jeho bratr zase v útočném pásmu. Jágr a tohle vypadá zajímavě. Jágr, Kubík, velká příležitost. Štindl. Teď to neudělal Štindl dobře a je tady zase volný útočník Daniel Kusí. Dává gol na 4-1. To je přesně to, co Kladno nemohlo dopustit, ale... Hořava. Jágr měl zablokovanou hůl. Havlín. Střela do tyče. Škoda. Zikmund. Je vidět aktivní forčeky. A výborně Zikmund. Škarek ale předvedl skvělý zákrok. Se pokusili ještě utkání zdramatizovat. No a tady je Redlich. Redlich vyklepal jen lapačku Jakuba Škarka. A teď Roman Přikryl. Na druhé straně 3-2. Svedlund. Překombinované zase. Spíš Kladno mělo vystřelit, to se teď daří. Hořava. A přerušování hry, vyhazování kotouče jenom... No ale vlastně teď Škarek chybuje a je v obrovských problémech. No ale štěstí přeje odvážným a teď je tam i Šarvátka. Komerční přestávka.